Hlíva ústřičná tak je dřevokazná houba, též se můžeme setkat s názvem houba vitální. Jde o houbu, která je konzumována u nás v Evropě, ale i v Asii po staletí. A zajímat nás v jejím případě budou plodnice, které se konzumují buď to syrové, sušené, anebo ve formě prášku či extraktů. O hlívě se můžeme dočíst, že doslova přetéká obsahem bílkovin, vitamínu a minerálu. Pojďme to uvést na pravou míru. Bílkovin obsahuje hlíva přibližně 2,5%, tuků pouhé 0,5%, a co se týče vitamínu a minerálu, tak je hlíva zajímavým zdrojem železa, zinku, selenu, případně vitamínu skupiny B, například kyseliny listové. Co je však klíčovou vlastností nebo obsahovou látkou hlívy ústřičné, tak jsou její polysacharidy, takzvané beta-glukany. Co se týče obsahu beta-glukanů v plodnicích hlívy ústřičné, tak syrové plodnice obsahují přibližně 0,2 až 0,3% beta-glukanu. Co se týče sušené plodnice hlívy anebo prášku z ní, tak jsou to 2 až 3% beta-glukanu. Beta-glukany, a to nejenom beta-glukany z hlívy ústřičné, ale i beta-glukany z dalších dřevokazných hub, z obilovin, žito, oves, a i beta-glukany pěstované synteticky na mikrobiálních kulturách, tak jsou intenzivně zkoumány vědci jak za účelem poznání účinku beta-glukanu na náš organismus, tak samozřejmě i za účelem obchodním. Na jedné straně máme tedy staletími prověřené užívání hlívy ústřičné i vědecké výzkumy této houby a jejich beta-glukanu. Na druhé straně nicméně stojí platná legislativa Evropské unie, která nám zakazuje tvrdit o této houbě jakýkoliv účinek na náš organismus. Pokud jste tedy slyšeli, že hlíva ústřičná ve formě potraviny nebo nějakého přípravku k vnitřnímu užití doplňku stravy, tak by mohla například podporovat zdravé fungování naší imunity, anebo mohla přispívat ke udržení si zdravé hladiny cholesterolu v našem těle, tak takováto tvrzení je potřeba naprosto rezolutně odmítnout, protože jsou v rozporu s platnou legislativou Evropské unie a nelze tedy tento účinek hlívě ústřičné jakkoliv přisuzovat. Naprosto klíčovou informací, co se týče hlívy ústřičné, ale i beta-glukanu, tak je právě stabilita zmíněných beta-glukanů. Beta-glukany velice ochotně podléhají změně v případě fermentace, kvašení nebo kynutí. To znamená, v jakémkoliv momentě, kdy se setkávají s nějakými bakteriemi nebo kvasinkami, tak jsou beta-glukany, protože to jsou polysacharidy, velmi ochotně rozkládány těmito mikroorganismy a dochází ke znehodnocení jejich struktury a tedy jejich účinku na náš organismus. Na druhou stranu beta-glukany mnohem lépe odolávají formám úpravy, jako je pečení, smažení, ale i dlouhodobé skladování za sucha. Nežádoucí účinky hlívy ústřičné. Protože je hlíva ústřičná jedlá houba, tak ji náš organismus zná opravdu po tisíciletí. To znamená, že případné nežádoucí účinky tak vycházejí pouze z předpokladu, že daný jedinec má nějakou intoleranci, nějakou nesnášenlivost samotných hub anebo konkrétně hlívy ústřičné. Co se týče jiných nežádoucích účinků, tak ani u vyšších dávek nejsou u vědců ani u lidového užití zaznamenány. Kontraindikace u hlívy ústřičné. Z opatrnosti výrobců, vědců i legislativců tak je nutné u hlívy ústřičné uvádět, že není vhodná pro těhotné a kojící ženy a pro děti do 3 let. Nezbývá tedy než doporučit v případě těhotných a kojících žen či dětí užívání hlívy konzultovat s jejich ošetřujícím lékařem. Interakce neboli reakce s nějakými dalšími látkami v našem organismu. Hlívu ústřičnou tak není vhodné užívat s léky, které mají za úkol tlumit imunitu, tedy s léčivy, které fungují jako imunosupresiva. Dávkování. Chceme-li zařadit do naší kuchyně hlívu ústřičnou, tak je doporučené dávkování syrových plodnic nemalých 50 až 100 gramů, které následně tepelně upravíme a dodají našemu tělu doporučenou denní dávku beta-glukanu. V případě sušené hlívy ve formě sušených plodnic anebo jemně mletého prášku, tak je doporučená denní dávka 5 až 10 gramů denně. Tyto doporučené dávky tak znamenají, že do našeho těla denně dostaneme 150 až 300 mg čistých beta-glukanu. Nicméně, my můžeme samozřejmě volit i extrakt z hlívy ústřičné. Nejčastěji se doporučuje extrakt 30%, který obsahuje jak beta-glukany, tak i další složky hlívy ústřičné, které mají též synergický, tedy doprovodný účinek ke zmíněným beta-glukanům. V takovém případě u 30% extraktu tak je doporučená dávka 500 až 1000
1000 mg denně, ideálně rozložená do 2 až 3 dávek během celého dne. Pokud budeme volit tekutou formu hlívy ústřičné ve formě nějakých tinktur, tak se musíme samozřejmě informovat, co se týče dávkování u samotného výrobce, který přesně ví, v jaké koncentraci tinkturu vyrobil. Nejčastěji se budeme setkat s dávkováním přibližně 20 kapek 3x denně. Zde popsané dávky tak jsou určené pro dospělého. Ve chvíli, kdy chceme dávkovat hlívu ústřičnou a všechny její možné formy dítěti, tak je doporučená dávka poloviční v případě dětí do 40 kg tělesné váhy. Pokud užíváme hlívu ústřičnou jako doplněk stravy, tak se doporučuje užívat ji mimo jídla, to znamená 30 minut před jídlem anebo 2 hodiny po jídle. Závěr v případě hlívy ústřičné. Hlíva bezesporu patří mezi ostatní dřevokazné houby. Její klíčovou výhodou je možnost, že si ji můžeme vypěstovat klidně doma sami ve sklepě. Nemusíme nutně objednávat hlívu z druhého konce světa a platit horentní sumy za její extrakty. Naopak, sami ji můžeme zařadit do našeho jídelníčku a za velice příznivou cenu si dopřát benefitů této dřevokazné houby.